Tak už dělám oběd. Tady je zkouška rozdělávání ohně na tamponek. Když si to naškrábeš, jako aby si to načekrala, aby tam byly chlupy, jak ti to půjde. No, tak si to dej, opři si to o to. To nehází. A tou hranou. To nic nehází, to tady celý bojel. Ale to musí jet vždycky. Když to tady celý boje. To neháže žádnou. Tak si to povotoč, prosím tě. A nebo nemáš tam to? To normálně zničil. No. A opři si to pořádně o to. Ale zkuš škubnout, já vím, že je to blbý na tom provázku, ty na to nejseš zvyklá. No, ještě a furt. No a takhle. A až do konce na to tlačit, no. Povedlo se. Ale musíš tím zubatit. To je úplně jedno, jo, to zubatin tím to jako udělá de facto každý a jde to líp, ale tou hranou to jde taky. Ale tady vidíte, že se povedlo. Na ženskou a na poprvé s křesadlem bych řekl, že si zaslouží pochvalu. No, protože ty jsi to bojel, proto to neházelo z jiskru. Já dělává oheň na půlka křesadla v háji. Ale za ty léta používání. Tady už děláme obídek. Tak obídek už máme hotovej. Dali jsme jenom malý ohýnek, samozřejmě uklidím po sobě, protože to děláme vždycky. Najíme se a uvidíme, kam ještě vyrazíme. Ještě mám v plánu ukázat jednu osadu. Tak snad se povede. Tak po nás čisto. A vydáváme se cestou dál. Snad se povede a ukážu jim ještě tu jednu osadu. A bude. Jinak už nám začínají růst houby, ale ty my dneska nezbíráme.